Dobrý den, vítám vás u našeho nového dílu podcastu s názvem Ptáme se Johna Pipera. Dnešní otázka je od naší posluchačky Ketty, která píše následující. Moje nejlepší kamarádka mi řekla, že už léta bojuje s homosexuálními touhami a už je nechce dál potlačovat. Nedávno mi řekla, budu chodit s holkou, zdá se mi to přirozenější a proto to musím zkusit. Trápila jsem se kvůli tomu celé roky, nemůžu za to. Už se kvůli tomu necítím provinile, ani se za to nestydím. Pořád jsem se modlila a studovala a nevnímám, že by mě za to Bůh odsuzoval. Jen lidé mě odsuzují, já se cítím dobře a svobodně. Necítím vinu a nebojím se. To jsou její slova, píše Ketý. Hlásí se k víře, ale dospěla k závěru, že je v pořádku vést takový životní styl. Je v tomto ohledu velmi zarputilá, a tak si nejsem jistá, jak vyjádřit svůj nesouhlas. Můžete mi k tomu něco říci? Katy, rád bych vás pozbudil, abyste se zaměřila na to, co už víte. Když něco jasně vidíme v Božím slově, tak nás to posiluje a ukazuje nám to, co máme dělat. A teď mám na mysli text Římanům 1.26, a ten zní takto. Proto je Bůh vydal do potupných vášní. Jejich ženy vyměnili přirozený styk za nepřirozený. Je to velmi děsivé, protože, jak jste říkala, je to vaše nejlepší kamarádka. Z toho, co říkáte, se mi zdá, že Bůh v jejím životě právě toto působí. Vydává ji na pospa s jejím vášním, což je děsivá vyhlídka, která by měla vyděsit ji i vás. Všimněte si v tomto verši dvou skutečností. Tou první je, že ji Bůh vydává do potupných vášní. Bůh je tyto ženy vydal do potupných vášní. To je text. Pro vaší kamarádku z toho plynou tři důsledky. První důsledek: Bůh omezuje v hříchu miliony lidí. Omezuje hřích ale někdy ho ve svém spravedlivém soudu omezovat přestane. Jedná se o vydání nebo odevzdání lidí na pospas jejich vášním. V případě vaší kamarádky se od ní Bůh vzdálil a vydal je jejím hříšním touhám. Nechává jít. A podívejme se na druhý důsledek. To je zotročení vášní. Místo toho, aby Bůh omezoval její vášně, Vážně ji nyní zcela ovládají. Vyplývá to z toho, jak popisujete stav jejího srdce. Ona totiž řekla: Budu chodit s holkou, zdá se mi to přirozenější a proto to musím zkusit. Trápila jsem se kvůli tomu celé roky. Už se kvůli tomu necítím provinile, ani se za to nestydím. Nevnímám, že by mě za to Bůh odsuzoval, jen lidé mě odsuzují. Cítím se dobře. Tak mluví člověk, který se oddal citům, nebo jak Pavel říká, vášním, to jest potupným vášním. Ty se staly jejím novým bohem s malým B. Předtím její vášně a pocity krotila boží ochraňující milost, ale nyní jsou ty do vášně jako tsunami. Podkopávají v ní každou oporu boží pravdy, každé varování a vedou ji do záhuby. Zdá se, že je zotročena svými pocity a vášněmi. Žádné otroctví na světě nepůsobí tak svobodně, jako právě toto. Ve skutečnosti je však velmi kruté. A tady je třetí důsledek. Z přátel se stávají nepřátelé. To je to, co Pavel říká v Římanu 1.26. Její nový bůh se nyní jmenuje Vášeň. Pavel říká, že je potupná je v zajetí potupných vášní. Tyto vášně nejenže vedou k nepřirozeným a ubohým náhražkám toho, k čemu Bůh stvořil ženu, ale také mění přátele v nepřátele. Říká, že odsouzení cítí jen od lidí, jenže pocity nejsou Bůh. Nezáleží na tom, jestli přátelé odsuzují. Záleží jen na jejich pocitech. Tak tento Bůh s malým b zotročuje své oběti. Na realitě už nezáleží. Záleží pouze na tom, jestli se cítí být souzena. Nezáleží na tom, jestli ji milujete, pokud se cítí být odsouzena tím, co říkáte. Jejím Bohem jsou pocity. Jádrem těchto potupných vášní je samospravedlnost. Jsou nadřazené morálce. Vášně vnímá jako morálně nadřazené všem lidem, kteří je odsuzují. Jsou to potupné vášně, protože ji okrádají o přátelé, kteří se snaží říkat pravdu v lásce a dělají z nich nepřátelé. Řekli jsme, že z tohoto verše jsou patrné dvě skutečnosti. První, Bůh je vydal do potupných vášní. Druhá skutečnost je tato. Ženy zaměnili přirozený styk za nepřirozený. Nejprve přicházejí potupné vášně, zotročení Bohem pocitů a pak přicházejí činy. Nejdřív je to chození, pak doteky, líbání a pak kdo ví, jaké žalostné a beznadějné pokusy o to, aby nepřirozené působilo přirozeně. Krutý bůh pocitů jí určitou dobu dovolí, aby pocitovala uspokojení. Římanům 1.27 však říká, že dříve či později přijde pohroma. Stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženou, a v tomto případě rovněž mluvíme o ní a její přítelkyni, a sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svoje poblouznění. Pokud tuto pasáž odcitujete své kamaráce, možná namítne, že ji odsuzujete. Uvědomte si však, že tento pocit je způsoben otroctvím jejímu novému Bohu. Musíte jí to říct. Jen Bůh ví, jaký trest za nedlouho přijde. Měla byste mít na paměti všechno, co je v první kapitole Římanům. Zdá se mi, Katy, že to nejlepší, co můžete udělat, je nějakým způsobem upozornit svou přítelkyni na to, jak zásadní roli v jejím životě nyní hrají pocity. S pravdou a autoritou písma nemají nic společného. Vaše přítelkyně říká toto: Budu chodit s holkou. Zdá se mi to přirozenější a proto to musím zkusit. Už se kvůli tomu necítím provinile, ani se za to nestydím. Nevnímám, že by mě za to Bůh odsuzoval. Jen lidé mě odsuzují. Já se cítím dobře. Všimněte si, že stále mluví o svých pocitech. Pokud zůstala v jejím životě alespoň špetka podřízenosti Ježíši, možná pochopí, že tak mluví jen někdo, kdo je sám sobě Bohem. Možná ještě není pozdě pokusit se jí varovat. Nebojte se, že vás obviní z toho, že ji odsuzujete. Možná je to cena, kterou budete muset zaplatit za to, že jí skutečně milujete.